To je tady nápad hlasohledu, tady je produkční hlasohledu. Ale no, to hlavně ta zpěvačka, to vymyslela já, to jako diriguju. Rydina Medová vymyslela, všechno si to dočteš, můžu mě na stránkách nebo na hlasohled, ten ti dám. Já jsem viděla nějaký letáč jednotě. No, tak jo, to je ono. To bude ono. Jarka Vašíka na angličtinu, ještě zase přijdeme.